Honzo, video! Video! Říkal jsi pátek, ne? No, tak sorry. Čau. Teď si bude nahý, tak se poseru. Čau. Ty sklepal? No. To je fakt cringe, už to nedělej. Dobře, promiň. Já vás všichni vítám. Já jsem se na dnešek slavnostně ohákl, jak můžete vidět. A rád bych vám ukázal svoje studio, jo? Tak, Peťo, asi můžeš. Pojď. Tohle jsou dveře. Používám je rád při vcházení. Používám je rád při vcházení a odcházení ze studia a do studia. Nějak takhle. Pojď se to, zkusi to. No, jde to, no. Jde to. Je tam co zlepšovat. Tak už zales, pojď, rychle. Pojď, dělej, dělej, musím. Prostředí je jinak docela dobrý. Mám tady moc milý sousedy, oni jsou moc rádi, že mě tady mají samozřejmě. A začal bych těmito kresbami, tohle mi poslali mý přátelé, tohle je od kamaráda z Itálie, tohle je od kamaráda z Francie, oba velice významní umělci. Díky Luigi. Lampa. Občas je takhle stoupnu a 5 minut do ní koukám a pak mě hrozně bolí oči. Tohle na zemi je můj nejlepší přítel asi v téhle domácnosti. To je fakt jako, tady ten je taky v pohodě, ale ten si se mnou nepovídá. Tenhle ten jo, sleduj. Teď mi řekl, že mi přeje hezký den a že mě má moc rád. Už nemluv. Teď řekl, že si se mnou rád povídá. Tohle je věc naprosto skvělá, u té bych se docela rád pozastavil. Pokud neznáte, tohle je Ogiho oblečení, jo? Začali jsme v roce 2018, potom jsme pokračovali v roce 2019. Přicházíme do roku 2020, tohle byla limitka, kterou má fakt jenom jako málo kdo na sobě, to je... To měla být narážka na to, že youtuberi jsou manuálně úplně neschopní. No jasně. Tady mikina. A tady druhá mikina, jak můžete vidět. Takže pokud se chcete podívat, tak určitě první odkaz v popisku navštivte, je to tam jako vyfocený a můžete klikat a kupovat. A... Peťo, co ty, chtěl bys taky moje oblečení? No jasně. Jo? Na? To je pro tebe. A musím za to platit. To je pro tebe. To je pro tebe. To je taky pro tebe a to je tak. Takhle dej mi to. To není pro tebe. Přecházíme na moji oblíbenou část téhle místnosti. Říkám tomu gauč. Tady sedím a trávím čas se svýma kamarádama. S mýma kamarádama. Pam, pam, pam! Na nic. Tohle je stůl, na kterém, když třeba pozvu návštěvu, tak jako se tady běžně stravujeme, ale spousta lidí si jako stěžuje, že to je moc nízký. Nevím proč. Když se já potřebuji vymalovat, tak si na ně takhle stoupnu a pak maluju. Ještě jsem to nedělal, ale až budu potřebovat malovat, tak toho využiju. Tady moje další velice oblíbená část tohoto studia. Ogiho penál. No a v lednici je to taky docela... Zajímavější je ten mrazák, tam mám krkovičku. Přecházíme k asi fakt nejhoršímu nábytku, který jsem si jako mohl koupit. Jsem fakt znepokojený s kvalitou dnešního nábytku. Kdybychom si udělali nějaký šmejděníčko, tak tady pod tím... To je šuplík, který navštěvuji asi ze všech nejčastějiš. Předvedu. Ej,
No nic. Tady jsou asi už jenom sračky, prášky na zvětšování penisu. V tom nosím hotovost. Mám tě. Jsi mi koukal na... To je jedno. Na prdel, co? Přesouváme se na... Harfu. Hořejší část týhle poličky, tady jsou moje největší úspěchy. Není to zapojený. Přicházíme k poslední zajímavé části tohohle studia. To je studio. Tady ještě smích papírů. Skvělá věc na tomhle, jako fakt nejlepší věc na tomhle stojanu je, že ten stojan actually vůbec nefunguje. Tohle často používám na svém Instagramu, protože svoje videa teďka se snažím... Tohle teďka často používám na svém Instagramu, protože se snažím videa vydávat opět pravidelně, a to v 17 hodin. Takže pokud mě nesleduješ na Instagramu, tak... Peťo, pojď dál, pojď se podívat, jak to tady u mě vypadá. Tady, jo. Tady jsou moje plakáty. Je to celý ten... Celý to studio je vlastně stylizovaný do DC postav. Já mám totiž hrozně rád Supermana, takže jsem se rozhodl, že si ho tady všude takhle vyvěsím. Úplně bych zapomněl zmínit šipky, když jsme v tom studiu. Věc, kterou se moc nechlubím, je to, že jsem 10 let hrál profesionálně šipky. Jsem profesionální šipkář. I mistr tesař někdy utne. Hm? 140 bodů, jackpot, go. Takže zpátky do studia. Tohle je můj setup, líbí se mi na mojí bezdrátový klávesnici, že je bezdrátová, a na mojí bezdrátový myši, že je bezdrátová, protože... Zadek. Tuhle fotku jsem fotil já, obě. Takže si ji tam pak oni vystavili. A... Tady takhle vždycky sedím, no, a točím. Zhruba takhle to znáte vy... Zhruba takhle to znáte z videí. A zhruba takhle to většinou vypadá, když videa nestříhám. Proto je stříhám. Takže za pomocí světel tady v tomhle studiu nabuzuju velice přátelskou, občas až trošku intimní atmosféru. Jak se tady cítíš ty? Jakoby docela v pohodě, nebo jako... Takže tohle by bylo z mýho skromného studia. A to prdele! Honzo, co to je? Jak se ten koš vůbec dostal? Měl jsem rýmu. Rýmu. Jak dlouho máš už rýmu, Honzo? Rýmu, chlapskou rýmu. Celý život. Honzo, to nebylo úplně v pohodě video, víš, co mě to moc nelíbilo? Ty se mi taky nelíbíš.